Vítejte u nového shrnutí o nadcházejících epizodách 21 a 22 z páté série. Neboli, co zatím víme, varování. Video obsahuje spoilery, tedy unikly informace pro případ, abyste si neskazili epizodu tak jdeme na video. Datum těchto epizod v současné době není znám, je pravděpodobné, že vyjdou během března, ale i dubna. V této epizodě Monarch použije Kvamiroar pro znásobení sil padoucha. Čuleka bude v této epizodě opět akumatizována na reflektu. Zjistíme, že magický talisman může také čelit Megakumě, pokud se osoba, která ho nosí, soustředí nebo je pospozována. Zjistíme, že Lila je registrovaná na jiné škole, kde má také další kamarády. V té škole se jmenuje Xeris a je třídní zástupkyní. Školní přestávka je za rohem, střední bude brzy u konce. Studenti si musí udělat výběr kurzu před zkouškou zástupců třídy, což je významný krok, který určí jejich budoucnost a na obranu středoškolských ambicí svých spolužáků. Nové zástupkyni třídy Lily a Chloe, Marinette a Adrian si dělají starosti, jaký bude další zlý plán těch dvou zpratků, o kterých teď všichni věří, že jsou hodní. V této epizodě Monarch použije Kwame Daisy pro znásobení sil padoucha. V této epizodě bude učitelka slečna Bastiérová a komatizována do Miss Shanschulo, Adrian a Marinette. Budou mít svůj první polibek na konci této epizody. Od této epizody mohou Beruška a Černý kocour ovládat své schopnosti jako dospělí. Což znamená, že po použití své síly se již netransformují zpět a jakmile použijí štěstíčko kočaklismu, mohou jedním pohybem zmizet a poté vytvořit další. Blíží se konec školního roku. Monarch nemá ani jediný čas, ani žádnou volbu a proto se rozhodne realizovat plán, který je nebezpečný pro jeho tajnou identitu a extrémně nebezpečný i pro Beršku a Černého kocoura. Přičemž chce získat pomoc od Lily, která ovládá podlejší Chloe v tajnosti. Pokud jde o Marinette, neví, že se Adrian neodvažuje jí říct strašlivé tajemství, které by mohlo navždy ohrozit jejich vztah. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dáte jich ve videích či v komunitě. Také bych chtěl rád připomenout, že toto je již 20. díl, co zatím víme. Je to neuvěřitelné, že jsme se dokoupali až k 20. dílu. Děkuji. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.